Tak zdravím všechny současné a věřím, že i budoucí fanoušky Forsportu. Na začátku řeknu, co Forsport je. Je to zapsaný spolek, který pomáhá aktivním sportovcům, dává jim levnější vybavení, sociálním sportovcům pomáháme v jejich sportování a samozřejmě proto potřebujeme partnery, proto potřebujeme i drobné sponzory, kteří nám přispívají svými dary na náš transparentní účet a my potom ty peníze používáme právě pro ty mladé talentované sportovce. Rozhodli jsme se, a to dneska už vidíte v logu, natáčet i pravidelný pořad, rozhovory, online rozhovory s různýma osobnostma všech druhů sportu, ale samozřejmě ne s těma největšíma, protože tech je plný mainstream, ale snažíme se a budeme se snažit oslovovat i lidi, kteří nejsou vidět, to znamená lidi z oblastí, z okresů, talentované děti, prostě dělat rozhovory se širokou škálou sportovců a všech manažerů, správců hřišť, co vás prostě napadne, zajímavýma lidma, bez kterých prostě ani ten profesionální sport nemůže existovat. A samozřejmě po vás budeme chtít, pokud se vám trošičku ty naše videa budou líbit, abyste nám třeba 5 korunou, 10 korunou přispěli na náš spolek a my potom ty peníze transparentně budete vidět, komu přispíváme, na co přispíváme a budeme sledovat kariéry sportovců, který nějakým způsobem budeme podporovat. Tento pořád, věřím, bude úspěšný. Vůbec to neděláme proto, aby jsme měli 10 000, 100 000 shlédnutí. To prostě je jasný, že tyhle ty věci nebudou, ale chceme, aby prostě ty lidi, kteří se mnohdy zadarmo věnují léta, strašná léta sportu, budou mít nějaké výročí a tak dále, tak aby jsme je dostali na YouTube kanál, který na konci uvidíte, kde ty videa budou, to znamená, bude to jak na YouTube kanálu, tak na Facebookovém profilu. Takže těmhle těm lidem dá příležitost, aby nám něco řekli o sportu, co všechno, kdo jim prošel rukama a tak dále. Takže já věřím, že se vám pořád bude líbit. V tom úvodu, než sežeme nějakého lepšího konferenciára, než jsem já, se o to postarám já, o ty online rozhovory a uvidíme, jak budeme úspěšní. Děkuju vám všem za pozornost a věřím, že brzo už budete mít první video. Naschledanou.